Já jsem byl rád, že tady nebudu sám. Já taky. Já se aspoň nic stresuju a vím, že jsme na ní dva. Já bych trošku chtěl, aby ho zajímal náš koncert z Lake Malawi, který chystáme 6. listopadu. Je to koncert pro 4000 lidí, takže bych mu rád věnoval VIP lístek a doufám, že ho přijme a že taky přijde. Já mám takovou jako otázku, možná trošku jako kliše. Co ho na tom pořád baví ještě po tolika letech? No, já mám menší tím, že jsme tu dva. To mě hodně uklidňuje, ale tak trošku nervózní jsem. A ty? Já se na to těším, že tady bude hodně lidí, protože mě paradoxně ty haly jakoby baví hodně. Když prostě přijdeme s kapelou, tak mi to v něčem přijde jednodušší, než když někde sedí třeba 12 lidí a já jim vidím do obličeje a vidím ty reakce. Tady mám pocit, že jsem Freddie Mercury. Jdu na to.